DJ Temerato. Ale jestli chcete, aby bylo o vás slyšet, abyste byli vidět, tak tady musíte tančit, nemůžete sedět nahoře na těch schodkách. Musíte se nám ukázat tady, protože my máme oči nasměrované tady. Takže pojďte za náma a pojďte si zapařit pořádně. Tož, hudba prosím. Dust yourself up and make a saddle. You're on the